Tak samozřejmě, my jsme tu třetí třetinu začali dobře, udělali jsme si tlak a zaplat pán Bůh, že mi to tam spadlo a od té doby vlastně ten gól nás nakop a tlačili jsme, měli jsme ještě víc šancí, mohli jsme dát víc gólů a zaplat pán Bůh, že jsme dali toho druhého, že Petr to tam dal a že jsme vyhráli. Jo, tak Brno hrál dobře, my jsme se snažili jsme se tlačit a oni hráli dobře to střední pásmo. Snažili jsme se tam nahazovat, ale nikdo, neměli jsme podporu, třeba jeden to nahodil a dva stáli a v té třetí třetině jsme si najížděli všichni ze spoda a protečovávali jsme si to, byli jsme první na puku a udělali jsme si velký tlak a dali jsme dva góly.